Webinfo.cz a pořád Zlámalová plus. Plus no. jsem já, Pavel Vondráček, jsem sice šéfem Info.cz, ale jsem úplně ekonomikou netknutý, Lenko. A chci se tě teď zeptat na pár věcí, které bys mě jako na finančnímu negrat motovi a ekonomovi, neekonomovi vysvětlila. A já začnu uh, obcí, která se jmenuje tři sekery. To je moje... Tam máš chalupu. Tam ne? mám chalupu, jo. A tady máme Německo, jo. A tady máme Česko, tady je hranice, tady jsou tři sekry, je to čtyři kilometry na hranici. Rekonstruju barák. Mm -hmm. Koupil jsem si kamna. Ano? Koupil jsem si kamna, který stojí v Čechách. Rekonstruješ barák, předpokládám, v Čechách. V Čechách. A kamna, píšu tady kamna, kamna, ty mě stály přesně v Čechách, kdybych je koupil 3815 euro. Jak se to dělá takhle, viď? Tak. A te... <laughs> to je dolar. Prosím tě. Ale jak je možné, že v Německu stejný, kam nás stojí, 2699? Euro. Tak a krásná otázka. Ty, ty, Nej, proč, ty teď proč? dáváš úplně stejnou otázku, jako dával nedávno Petr Fiala, když si přivezl, to si vzpomínáš, ten nákup z toho německého supermarketu. Odpověď je úplně jednoduchá. Ekonomie není účetnictví. To není, že se prodává za nějaké ceny, které jsou nějak úředně nastavené. Všude, všude, všude platíš? Promiň, všude platíš to, co si ochotný zaplatit. V Německu je dvě věci. Za prvé zákazník, náročnější, za druhé. Konkurence. Jasně. U nás menší konkurence, méně, méně nabídek. A pak ještě třetí věc, a to je ta velikost toho trhu. Když něco prodáváš toho hodně, když těch kamen prodáš miliony, tak je to určitě nižší cena, než když jich prodáš pár set kusů. Německo 80 milionů, Česko 10 milionů lidí. Máš to. Dobře, pak mám teda ještě další, koupil jsem to ve firmě Bayer. Bio... srozumitelně? Říkáš to srozumitelně ve firmě Bayer, v Terschenreutu, mm -hmm. která už století prodává kamna, ale říkají mi, že obrovský množství kamen prodávají právě do toho Česka. A ty Češi prostě jezdí do toho Německa, kupujou to tam, ale stejná firma. Já to uvedu na jiném mm -hmm. případu. Uvedu to na případu firmy Blanco, která je velký německý výrobce sanitární keramiky. Mm -hmm. Koupil jsem si jejich dřez Panor, který jsem našel na ideálo německý srovnávat Eureka za 9600, tak jsem to no koupil, ale u nás stojí 16 000. Na Heurece jsem něco našel 14 500, ale to už je zásadní rozdíl, to už je No jasně, a vracíme se k těm dvěma bodům. Ale je, to, je, stejná firma. Zastup... Je to stejná firma, ale ta firma, testuje, co si může dovolit. To je úplně stejně, jako ty stejné výrobky. Ty se vlastně úplně stejně ptáš, jako se ptal pan premiér Fiala. Protože říkal, jak to, že mám tu stejnou nutelu? A jak to, že v Německu je o tolik levnější? Platí úplně stejně pro kamna, úplně stejně pro dřezy. Hele, já jsem kdysi napsala uh, to, co se jmenovalo přirážka za horší vkus. My jsme stále méně nároční zákazníci, jsme menší země a je tady menší konkurence. Tyhle tři důvody. A vlastně ve finále to ovlivníme tou svojí peněženkou, protože u nás, když se bude tak málo prodávat, tak oni se budou muset zamyslet a jít s těmi cenami dolů. No a nemůže to taky být, být že mi taky napíšeš po třetí, Češi jsou prostě blbí, nechaj si na Já sobě. Já to říkám, ale jinými slovy. Dobře, tak já to teď já jsou blbý si štípat to. No. Ano, jako musíme, čím si náročnější zákazník, tím dosahuješ lepší cenu. To totiž není o tom, jestli na to máš, ale jestli to má pro tebe tu hodnotu. A seš to ochotný zaplatit. A to vůbec nejsou naivní otázky, protože tohle si je absolutní základ, jak funguje ekonomie a co strašně málo lidí chápe. Proto se objevovaly všechny ty různé návrhy na regulaci, stanovený ceny, stropy nebo cokoliv jiného. A proto někteří lidé, jako pan Moláček z Deníku N, píšou, že tam trh selhává. Ne, trh nám neselhává, můžou selhávat jenom hráči na trhu, což si ty jako zákazník, ale ty jsi to vyřešil dobře. Ty jsi poučený zákazník, ty jsi odjel do Německa a nakoupil zlépe. Ale od stejné firmy Blanco jsem si ještě koupil koš. Koš, takový ten odpadkový na jo, chtělství. jo, jo. Tady mi ho nabízejí za 3600 korun, neseženeš levnější a doprava trvá možná týden, nebo pokud se no. nevyzvedneš osobně, ale v Německu přes Amazon do druhého dne posané k mé kamarádce hned za hranicemi, tady v Německu v městě Neu-Albenreuth za 2200 korun. Takže i na tomhle malém zboží. Ano, i na tomhle malém zboží. A možná, já nevím, kolik by splatil, kdyby si to nechal poslat až teda do těch tří seker nebo do Prahy. Možná by zaplatil z nějaké malé poštovné, já nevím, plus XY, ale pořád bys byl na výrazně lepší ceně a měl bys to výrazně dřív. Já mám úplně stejný zážitek loni s nákupem běžek, kdy skoro nikde nebyli v době teď... po covidu a z Německa byli do druhého dne u nás doma. Takže závěr já doporučuji, že si lidi dívají taky na ideálo.de, dívají se na ten srovnávač. No Kupou... ať ty lidi, ať ti, jenom, že tě do toho skočím, ať ty lidi si prostě kontrolují ceny. Ať nekoupí, na co první narazí. A prostě my máme obrovskou moc ve svý peněžence a vlastně my diktujeme těm obchodníkům, za kolik nám budou prodávat. A potřebujeme, bych tady bylo hodině, aby ta konkurence byla co nejvyšší. Ještě se chci zeptat na toho Petra Fialu, nevíš, domů dělá PR a marketing, že když on byl v tom chebu, tak tam. Já vím, já, já vím, kdo mu dělá PR a marketing. E, to je ta agentura, která dělala pro koalici spolu. Ten člověk se jmenuje Musa a nevím jak dál. Ten vyslal, ho... ten vyslal podle mých informací Nutelu. E, ale Petr Fiala dával před diváky oni... stejné otázky, jak dáváš ty. V tom ale Petr vyrálu. Fiala přijel do Chebu, šel tam do nejdražšího obchodu a přijel <laughs> do toho Valcasnu, kde šel taky do nejdražšího. A kdybych chtěl udělat to srovnání ještě větší, tak on tam půjde ještě... do Aldy nebo do Normy a kde tu stejnou To výtru. je pravda, ale. Jako, ještě levní, ale ale zase, zase přece e, asi to je celkem korektní, že si vybíral podobný e, jako typy obchodů, že nešel prostě do Lidlu a na druhé straně do Delmartu. To je, jako, když je korektní a chce srovnávat korektně. Já, Mesela, prav platí, že každá data si můžeš upravit, jak chceš, ale Petr Fiala byl korektní. Takže, takže tohle dál, rozhoduje. Lenko, když uděláme závěr, tak je... Češi, nebojte se a popůjte a... někde jinde. Kde, a a evropský typu... trh, teď to je úžasný, internetová doba a ty, ty jednáš jako zákazník, který nutí k lepším cenám. Lenko, díky moc. Není za co, Pavle. Ahoj. Ahoj.